Mám chuť piknout Malphite, jak vidím gameplayka s Kha'Zixem. Mám si jako dres vzít Elko nebo Mko? Tak jako všechny dresy jsem měl Elko, ale to jsem byl o 10 kg. No, určitě víš, že to je moc velký, no. Jo, a dres má jako by plandat, víš co? A já bych řekl, že... Tohle je v pohodě, no. No, já bych řekl, že to je Elko, no. Konč. Jako, je to takový volný, no. Takový volný, ale není mi vidět nic, není vidět držka. Je to krásný. Kdybych aktivně cvičil, tak bych šel do MK, ale v tomhle se budu cítit mnohem lépe a komfortně. Jinak už jsem vyměnil ty kabely lidi, takže už by to nemělo vůbec šumět. Už dneska jsem to testoval, to úplně... Prostě byly tam malý kopečky a když jsem to vyměnil, tak ta linka byla už úplně jakoby clean. Pěkně rovná. Au. Tohle bude easy, když Xin bude gankovat. V God Plank, OK. Yeah, dostanu carry, nice. Ty vole. Dobrý, udělal chybu. Natankoval si tu retu. Oh fuck, oni mají zase Zoe. Když Malphite na ní bude dobrý, no. A zkusíme to potahat. Já jsem půl. Tak jako já nevím, když na proti Gotplankovi mám kill už na 4. minutě. Tak jako mohl bych to nějak solidně rozsekat. Oh yeah! Ultimátka. Boj se mě. Boj se mě. Nebo bude randál, set smazec. A jiný family friendly výrazy pro naprosto totální brutální nakládačku. On tě asi vidí, kámo. Ale pokus dobrý. On staví lítelete na toho gameplanka. Holy shit. Tak tomu, jestli nedám 0,5, tak se budu bičovat do kouta. Tak, pěkně jsi mi tam dal vardu. 5, 4, 3, 2, 1, you're dead. OK. My byl dead asi ještě i předtím. You're done now. Kde jsou ty HTOMG? Já to nevadí. Jestli tahle hra půjde dobře, tak možná se to bude video na YouTube po dlouhý době. A vidíte tenhle odpočet na R-ku? To je odpočet do dalšího killu. To je cooldown na Gangplanka. Fuck me. Přiznáste ringam. Je! Ne, fuck, I fail, ta zombie by mě stejně sejmula, takže je to dobrý. Aspoň takhle nikdo nemá double buff. Za chvíličku budu mít level 9, fuck, Gangplank už má magic resisty. To nepomáhá. Ale já mám level 9, to znamená level 5 kvéčko. O můj bože, jak za starých časů mu dávám. Boom! Big suck! Je tu zas Kha'Zixek. A je zase mrtvej. A jeho kámoš taky. No jo. To je proč se gankujou winning lanes, kámo. Au, fuck you.
Co je, vole? Kam já tě nemusím ani utít, hoku. Tak možná, jo. 177 goldů na dwarf anymore. Proč se můj tým hádá? First break. Xine, zase nevím, jak vypadá ten jungler. Pojď si pro easy first break, bro. Okej, okay, když zabiješ Zoe, tak to je taky v poho. Já ju zabil solo! WTF, co řeším? Já tady one-shotuju, tyjo. Úplně sám. To nemusím tolik tlačit do toho first breaku. Už ho vzali na bot lane. Ale já chci zabít Gangplanka. Jamo. Oh, come on, man. Taktický feeding? Nebude taktický feeding, ach jo. Tyba já úplně měl chuť prostě se nechat zabít, ať ten Gangplank je zase za 300 goldů. Normálně, měl jsem to udělat. Fakt, ty vole, dělám si z toho prdela, v tenhle moment by to fakt bylo určitě výhodná investice. Ahoj, to auto, co máš, je tvoje, nebo máš na leasing, nebo půjčinet? Na leasing. Je to moje. Ale zase taková rana to není, lidi, je to 10 let starý auto, který jsem odkoupil od známýho. Dívejte, už teďka bych to zúročil, kdybych ho nafídil. Teď bych měl 300 goldů místo 130. Oh shit, jdou si pro mě. Running in the 90s, oh shit! Please don't grab me. Cože? On to hodil tak debilně, že se to nedalo sidestepnout. Leasing, sorry, jsem si tě spletl s Bugstrixem. Jo, Bugs to má na operativní leasing. Mě to vysvětlovalo, to je docela chytrý jako no. Že v dnešní době cena auta strašně rychle klesá. Vlastně vysvětlil mi to tak, že když si koupíš nový auto a pak ho za rok prodáš, tak ta cena za tu dobu klesne o tak velký prachy, že to vlastně ty prachy jsou větší než ten leasing na rok. Hello, motherfucker! You can't run from me. Nevzal jsi ty HVčka, ty šudo. Nope. Surrender, GG, well played. Prdele, ta hra byla moc krátká. Jak z toho udělám video na YouTube, 10-minutový. Krajeli si musíš tam přidat víc memes. Nebo můžeš dát na konec minutu, jak čučím do kamery. Mě bolej oči z toho, ty vole.